víkendem, o kterém se konají kostelecké hody na první vernisáži Kostelecké školní galerie. Když jsem se dověděl, kdo dneska bude vystavovat své obrázky v prostorách školy, tak jsem byl trošku překvapený, ale nejenom já jsem se zeptal, slyšel jsem, věděla, že ten pán, neřekne mi ještě kdo, XY maluje? Ne, ani holka nic neříkala, nikdo nic. Akorát, že píše nějaké básničky prý. No a představte si, že on opravdu, když to řekneme, pan Josef Bystrický, rodák kostelecký, Joška, jak mu říkáte, Joška Bystrický, vystavuje dnes své utajené obrázky u nás v prostorách školy. Aspoň před námi některý by utajené. A zároveň dobře vládne i tím slovem, což se za chvíli přesvědčíte. Chtěl bych být mlád, tak 21 let. Mohl bych procestovat svět. Chtěl bych mít křídla jako ptáci. Mohl bych létat jen tak pro legraci. Chtěl bych mít peněz jako slupek. Mohl bych udělat dobrý skutek. Chtěl bych umět psát i básně, při kterých laik se diví a odborník žasne. Chtěl bych. Mošťanský vládu, štěpišovaj paňku, ty mošťanským zámku, štěpišovaj paňku, štěpi červenou ružičku, pravdu svoju. Hledám slova, stupňuje se napětí, jsem jako supernova. Pak přijde výbuch a s ním úleva, jak po zimě jarní obleva. Ten příval slov dere se ven, jak rozvoděná řeka, co pramení v hlavě a z úst do uší vtéká. Naslouchat a chápat, to je umění. Jeden to nechce, druhý to neumí. Verše jsou jako rosa, co ovlaží tvou mysl, a když se zdá, i když se zdá, že nedávají smysl.
posteláci, posteláckému, který nám tady udělal dneska, jak jste si všimli, kulturní vystoupení místo našich dětí. A chtěl bych poděkovat zároveň ještě jednou panu Jožkovi Bystrickému za to, že nám poskytl ty obrázky, které za chvíli uvidíte. Já považuji dnešní vernisáž za zahájenou, ale upozornil bych na to, že ještě na jednom tom, na té nástěnce je tam pár těchto básniček, které jste z nich některé slyšeli tady od paní učitelek, takže můžete si je tam přečíst. A protože vím, že jich má pan Bystřický obrovskou spoustu, manželka doma přečítala si 3 večery, takže kdo by měl zájem, tak se s ním domluví, aby mu případně poskytl některé z nich ke čtení, k večernímu, podzimnímu nebo zimnímu. Ještě máme takový malý bonus dneska. Dneska je vernisáž výstava obrazů pana Bystřického, ale zároveň hned za vchodem uvidíte, že škola se trošku proměňuje. Někteří z vás, kteří tady mají děti, samozřejmě to nebude pro ně tak velké překvapení, ale každopádně uvidíte, že prostory školy se nám trošinku zabarvily. A po pravé straně uvidíte takovou malou vizualizaci toho, jak by to do budoucna mohlo v té škole ještě vypadat. Takže je taková první část, kterou začínáme přetvořovat naši školu, vnitřní prostory, aby se nám tam dobře žilo, dobře se nám tam učilo a děti tam zažívali opravdu tu pohodu, který máme v tom názvu naší školy. Takže já bych si dovolil teď panu Bystřickému dát takovou malou... Vždycky něco zapomenu, samozřejmě, a o tom mám tady právě. Ten, kdo se na tom všem přetváření techniční prostor tady vlastně podílí, je tamhle Míša Šalšová, kterou jsem sice viděl, že přišla, pak jsem měl v hlavě něco jiného, ale vy jste se to dověděli stejně včas, takže zatím, i když nepadlo to jméno hned, vypadlo stejně později a několikrát také padne, protože to je naše bývalá žákyně, kterou jsme požádali, aby i ve svém samozřejmě volném čase, kterého nemá každý nazbyt, nám pomohla s tím svou výtvarnou představivostí a tyto prostory nám takhle zvelebila. Takže já jí za to děkuji.